Pro získání tohoto Bargiosu se připojíme do hry The Classic. Dále potom, když jsme tady ve hře, tak k tomu, aby jsme si získali ten badge, tak klikneme si tady na Event Tracker a musíme si koupit ten Super Ball za 12 tixů. Jak vidíme, dostaneme tady ten Bargios, ale není to ten badge, který chceme, protože my chceme badge, který nám dá potom zároveň Roblox token. A k tomu jsme si ho získali, tak když jsme si teda koupili ten míč, tak teďkon s ním budeme hrát vyběku s ostatníma hráčema. A budeme prostě do nich házet ten míč do té doby, dokud ten Bargios s tím Roblox tokenem nezískáme. A dále, když trefíme posledního člověka podle toho určitého počtu, který tady je, tak víme, že dostaneme ten Bargios a zároveň dostaneme ten Roblox token, který potom budeme moct využít ke kupování dalších Roblox čepic. Jak jednoduché!